Dobrý den, vážení a milí posluchači, vítám vás u politického kolotoče doktora Ivana Davida. Dnes máme 24. června 2020 a příspěvek, který uslyšíte, má název Kolik času zbývá do středomořské války? Po telefonátu mezi tureckým prezidentem Recepem Erdoganem a US prezidentem Donaldem Trumpem zaútočila turecká armáda a její pomocné džihadistické sbory na třech frontách. Turecké stíhačky F-16 bombardovaly široký pás země od cílů v Kurdistánu, který vyhlásil nezávislost v roce 2017, přes oblasti v Iráku až po město Kamišlí v kurdské oblasti Rojava na severu Sýrie. Turecká armáda rovněž podle agentury Al-Hadad ostřelovala raketami pozice syrské arabské armády SAA u města Sarakib na hranicích syrské provincie Idlib. Podle řeckého serveru pronews.gr včera došlo i k bojům západně od libyjského města Sirte, které je bránou ke druhým největším ložiskům ropy v zemi. Město před dvěma týdny v bleskovém útoku dobila turecká armáda s podporou džihadistů z vlády národní dohody GNA. O několik dnů později Turky a džihadisty z města vyhnal protiútok libyjské národní armády LNA, které velí polní maršál Khalifa Haftar. Nyní se obě strany ostřelují ve vzdálenosti asi 90 kilometrů západně od města. Egyptský ministr zahraničí Sameh Shoukry včera podle libanonské agentury oznámil, že egyptská armáda byla opět uvedena do stavu plné bojové pohotovosti. Sirte je červená čára, přes kterou Egypt nenechá tureckou armádu přejít. Pokud teroristé z GNA s podporou turecké armády vstoupí do Sirte, egyptská armáda vstoupí do Libye a pomůže LNA teroristy vyhnat, řekl egyptský ministr v rozhovoru pro Al-Mazdar. Podle řeckého webu pronews.gr se na západě od Sirte hromadí turecká vojenská technika. Další tanky, děla a bojové vrtulníky na frontu přiváží lodě vypravené z Turecka. Embargo OSN zakazující vývoz zbraní do Libye už nesabotují jen turecké lodě. Včera na pozici před Sirte dorazily obrněné transportéry, které do západní části Libye ovládané džihadisty samozvaného v uvozovkách premiéra Faize Sarradže přivezla nákladní loď plující pod vlajkou Tanzánie. Tento konvoj se o víkendu pokusila prohledat francouzská fregata. Od záměru ji v uvozovkách odradilo zamíření protilodních raket z tureckých fregat, které náklad zbraní doprovázely. Ostatní lodě pod vlajkou Evropské unie, které v rámci operace Irini předstírají vynucování embarga na vývoz zbraní do Libye, francouzskou loď ponechali na pospas turecké přesile. Po tomto incidentu francouzský prezident Emmanuel Macron v rozhovoru pro agenturu Reuters uvedl, že střet mezi tureckými vojenskými plavidly a francouzskou fregatou potvrzuje jeho názor, že NATO je ve stavu mozkové smrti. V rozhovoru dále uvedl, že Turecko hraje v Libyi velmi nebezpečnou hru. Režim prezidenta Recepa Erdogana odpověděl pozatýkáním řady opozičních aktivistů, kteří byli obviněni ze špionáže pro Francii. Dílčí zprávy naznačují, že v jižním a východním Středomoří se schyluje k velkému mezinárodnímu konfliktu. Francie včera do oblasti vyslala další vojenské lodě. Připravuje rovněž opětovné vyslání letadlové lodi Charles de Gaulle, která se před časem musela vrátit do přístavu kvůli vypuknutí epidemie COVID-19 na palubě. Podle Al-Mazdar včera do Středozemního moře skrz turecké úžiny Bospor a Dardanely propluly ponorky 4. samostatné podmořské brigády ruského námořnictva. Na hladině konvoj označovala ponorka Rostov na Donu, o níž je známo, že byla nedávno přezbrojena k nesení nejmodernějších raket kalibr. Včera ještě nebylo jasné, kam ruské ponorky plují. Libanonská agentura typovala buď Libii nebo Sýrii. V článku bylo připomenuto, že ruská armáda rakety Kalibr již v minulosti nasadila na podporu SAA,
která je věrná prezidentu Bašáru Asádovi. Syrská vládní vojska právě finišují přípravy na dobytí provincie Idlib, která s tureckou podporou ovládají džihadisté z Islámského státu. Ve Středomoří proti sobě fakticky stojí dvě vojenská uskupení. K paktu proti turecké expanzi se včera oficiálně připojila i Sýrie. Asádův ministr zahraničních věcí Walid al-Mualem včera na konferenci Ligy arabských zemí LAS veřejně potvrdil přistoupení k protiturecké koalici. Alianci proti turecké agresi uzavřelo Řecko, Kypr, Francie, Egypt a Spojené arabské emiráty. Do spolku se započítá i Haftárova LNA. Minulý týden se k paktu připojil i Izrael. Turecko ve válce proti LNA a tudíž i v ambicích odebrat Řecku ostrovy ve Středomoří podpořilo vedení NATO. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg minulý týden prohlásil, že NATO podporuje Sarrajovu vládu, která je fakticky tureckým protektorátem. Sarraj s tureckým prezidentem Erdoganem podepsal smlouvu o rozdělení ložisek ropy a zemního plynu v podmořském pásu mezi Haftárem ovládanou částí Libye a Tureckem. V tomto pásu je řada obydlených řeckých ostrovů. Situace uvnitř NATO je z velké části nejasná. Po telefonátu mezi Erdoganem a Trumpem turecký prezident vyhlásil, že se svým protějškem dohodl na v uvozovkách budoucí spolupráci v Libii. Trump prý měl Turecku přislíbit podporu Sarrajovy vlády. Zatím není jasné, v jaké podobě. Tedy zda se US Army zapojí do bojů proti Haftárově LNA, nebo jestli se spokojí s logistickou a zbrojní podporou jako Německo. Náš západní soused je podle kurdského novináře působícího v Spolkové republice Německo Jana Jesena největším dodavatelem zbraní Turecku, a to již třetí rok po sobě. Turecko je zároveň největším odběratelem německých zbraní, a to dlouhodobě. Zde stojí za to připomenout, že německá kancléřka Angela Merklová projevila zájem o Sarrajovu nabídku na udělení koncesí na těžbu ropy a plynu. Premiér džihadistické vlády nabízel libyjské koncese i italskému premiérovi Giuseppe Contemu, který je však odmítl. Ve stejné oblasti již italská firma Eni má spolu s francouzským Totálem platnou licenci na těžbu od řecké vlády. Jde totiž o mořské dno kolem ostrovů, které jsou součástí Řecka. Znalci oblasti se dost často shodují v názoru, že po skončení letní turistické sezóny, kterou chtějí využít k získání peněz obě strany, hrozí vypuknutí velké středomořské války. Vážení milí posluchači, a to byla poslední věta příspěvku doktora Ivana Davida. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.
na palubu dávky volají, vítr už příhodný váne vám. Jsou zmatení, ještě vás i vítají, hranice jsou přeci dokouzlá. Se ztrát na pozvání, to, co se léta nedařilo, v Evropě Mohamedáni. Přístav ten vzdálený z vln se vynoří, příboji snů najdou novou zem. Je spousta těch, co to s láskou podpoří, láska, co zavání eurošekem. Pozvání. To, co se léta nedařilo, v Evropě Mohamed.